Dobré odpoledne, pane, jak mohu pomoci? Páni, co je to za krásku? Ah, dneska je takový nádherný den. Jsem tak krásná a nezadaná. Ahoj, kluci. A víte, mě už nic nebolí. Jsem tak mladý a svěží. Zvládíš, je to taková kráska. Chlapci, uklidněte se. Jedu ke svému kamarádovi. Poradí mi někdo, kde je? Oho, někdo tam spadl. Fajn, najdu si ho sama. Ahoj, Dine. Chceš něco vidět? Jak se ti to líbí? Jo, to jsou ty oblíbení křičci. Koulí. Doufám, že ti pomůžou stát rychle na nohy. Co? To snad ne? Na tom nejlepším se to zkazila. Budu dál sedět v telefoně. To je nádherný pracovní den. Stát? Tohle nemocnice, holka. Tady nepovolujeme domácí mazlíčky. Takže mi toho králíčka dej. Šup, šup. Skvělý. Počká tady na tebe. A vy co máte za problém? Co? Smazlíčky se nesmí? Co mám dělat, co jsou stýví? Můj věrný pes. Možná mi ta ruka tak nebolí, ale ne, bolí. Fajn, hned něco vymyslím. Mám nápad. Budu přestírat, že jsem slepý. Pak se mojí milovanou Stevie určitě pustí jako vidícího psa. Měl bych to zkontrolovat. Oho, nic nevidím, vůbec nic. Kdo mě to zastavil? Kdo jste, pane? Chcete snad zautočit na slepce? Oho, tak vy se slepí? Tak můžete projít, pane. Oh, to byl trapas. Jej, dámíček spadl. Stůj, Stevie! Ne, zlobivá holka! Tak a dost, Stevie, teď ode mě dostaneš. Běžím tě chytit, kamarádko. Budeš měsíc bez dobrot. Kam mi to utíkáš? Tak, podržte to. Já tě stejně chytím, ty jedna nezbednice. No tak stůj. Dělej, no tak zpomal. Mám tě. Taky se za zrkem začala vidět? Vypadněte odsud i se svým psem. Musím to trochu uklidit. A dobrý den, máte miminko? To je dost milé. Mám pro něj chrastítko? Nechte mě se na ně podívat. Počkej, to naspí, nemůžete. A už je pozdě. Jo, mám tam psa. Promiňte, musím jít na krev. O, sama se bojím. Opravdu nemůžete se princeznou? Chápu, dobrá. Už nás tu nevidíte. Za to hračka zůstane u mě. Kam vás to poslali? I když počkejte, to je morče. Stát. Dejte ho sem. Zvířata sem nesmí. Promiňte. Ale já jsem nemyslela tohle pravidla. Až půjdete od doktora, tak se zase vezmete. Jak to jsem nesmí se zvířaty? Musím na hlavě něco vymyslet. Nemůžu tam mít bez jich roztomilý švábíčku. Páni, tohohle kluka tady pěkně zmedlili. Dostal jsem skvělý nápad. Můžu si uvázat obvaz kolem hlavy a schovat do ní sklenici se švábama. Pak mě ten chlap určitě pustí dál, protože mám brzkou bouli. Ale to se není pravda, to bolí. Co vás trápí, paní? Páni, tak obrovská boule, to jsem ještě neviděl. Běžte dál. Oho, mě tak bolí hlava. Ahoj, babi. Myslíš si, že to boule? Ha, vůbec to není boule. To je paráda. Ve skutečnosti to jsou moji mazlíčci šváby. Jsou tak roztomilí. Nemohla jsem se s nimi rozloučit. Pomáhají mi s uzdrováním. Babi, kam jdeš? Jsou neškodní. Dobrý den, pane. Jsem objednaný na převaz a mám tu svého kamaráda. Opravdu se domácí mazlíci nesmí? To je noční můra. Kdybych to věděl, nikdy bych do vaší nemocnice nepřišel. To je nehorázné. Co? Zvířata to nejsou povolena? Aho, co moje rybička? Musím něco vymyslet. Aha, jasně. Napadlo mě něco skvělýho. Rybky z akvárka si dám do kapačky. Pak do nemocnice určitě propašuju a nikdo si toho nevšimne. Budu dělat jako, že mám kapačku. Skvělý. Tak. Musím dojít rychle zkontrolovat. Pojďme na to. Dobrý den, jíme tak špatně. To se není pravda. Růza, běžte rychle na pokoj. Dobré, dědečku. A já jsem tu jenom vás spolubydlící. A povedlo se mi se propašovat svý rybky? Hned je psou do sklenice. Ten kašel mě opravdu mučí. Musím se napít trochu vody. Hej, co je to s tou vodou? Pane bože, to jsou opravdu vypil ryby? Hrůza, to je tvoje? Domácí mazlíci se mohle nesmí. To je nechutné.
Můj bože, co ještě tohle? Koho si to sem přinesla, prosím tě? Veterinární klinika je hned naproti. A tady je všechno pro lidi. Musím něco vymyslet. Musím tam nějak propašovat svoji krysu, Miu. Oh, mám nápad, jsi chytrá, veď? Tak půjdeš ventilací do mého pokoje jako skutečný šampion. Dobrý, nemám žádná zvířata, opravdu nemám. A co máš pod tou kšiltovkou? Co si to dovolujete? A v kabelce máš co? Bingo. Sýr? No co ti je? Oh. A ještě děravý. Zvláštně ho jíš. Okay. Dobrá, nemáš žádná zvířata, můžeš jít dál. Thank you. Ahoj, jsem tvoje nová spolubydlící. Hello. Buď ticho, musím najít svou kamarádku. Mio, tady máš svůj sýr. Pojď ke mně, ty jsi tak chytrá. Dokázala si projít sama a dokonce rovnou do mého pokoje. Skvělý. Oh, směna brzy končí. Stát. S mazíčky se nikdo nesmí. Ať je to přece různě vypadají jako domácí mazíčci. Odezde je, neoběž přes nemocnice. What? Co? Šneci tam nemůžou, to je hrůza. Musím něco vymyslet. Moje Lízy musí jít se mnou. Myslím, že jsem to vymyslela. Kuchař mi pomůže, respektuje jeho vozík s rendlíky. Tak, musím si jen potichu vzít uniformu a vozík s jídlem. Svám jsem šneka, že zakryju kaší a můžu vyrazit. Zase ty. A co pak mám dneska dobrýho? Co to je? Kaše, to je hnus. Fuj, já jsem bombony a toho odnes pacientům. Povedlo se. Proč nejíte kaši? Jamka na sedí vidou dobrotu, aby se brzy uzdravili. To je nejlepší lék. Bellissimo. A tady je moje Lízy. Moc se mi chyběla. To je takový vedro. Stop. S kým to jdeme? S želvou? To je něco nového. S nikým nemůžete, takže dozejte a běžte na proceduru. No tak, vaše životu na vás počká. Běžte, běžte. Co? Nemůžete se zvířaty? Ale můj paskal bezi nemůže vydržet ani minutu. Jsme rozluční. Musím něco vymyslet. Jasně. Můžu schovat pod čepici. Paskale, seď mi v klidu na hlavě. Schovám tě pod čepici. A ještě si kolem uvážu šálu. Skvělý. Teď ho můžu zkusit propašovat. Budu přesírat, že mám chřipku. Pro mě je zima. Mám horečku. Dobrý den, pane. Musím na hlavě k doktorovi. Nemám žádné mazíčky, jen chřipku. Běžte dál. Opravdu nikoho nemáte. Sice se dneska hromada lidí snažil někoho propašovat, ale všechny jsem odhalil. Hej, stůj! Ty máš lahle chamelona? Vypadni odsud! Proč se všichni táhnou zvířete zrovna, když mám směnu? Možná by sem donesete i slona? Wow, chceš růžovou koblihu? To je snadný. Naše rodina ji udělají během několika sekund, slibuju. Briane, měl bys dělat koblihu, nejíst nutelu. Dobrá, rychle začněte. Když začne mlákej, to se plakat. Co to máme pro kej dělat? Koblihu? To je snadný jako facka. Teď ji udělám se domácí Oreo koblihy. Sušenky musím důkladně rozrtit na prach. A to je pomůže zbíječka. Teď už naláhnu na topky. Tahle věc se těžko ovládá. Mám to. Hej, kdo to je? Sorry. Promiňte, sestřičku staviteli. Je to vaše? Krásky, ahoj. Teď už nasypu do misky a taky do ní naleju nutelu. A teď potřebuji další skvělý nástroj. Můj prst. Všechno smíchám. Skvělý. To je taková dobrota. Babičko, chceš to ochutnat? Hej, co děláš? Žem se nalízlo. No dobrá, musíš nalít do pece na koblihy. Myslím, že to bude moc dobrý. No, trochu jsem to tu umazal, ale to nic není. Hezky to očistí, honem, honem. A já se myslím, pustím do svých koblížek. Koblihu, ať už se mi rozeřál, tak tam dám těsto. Šéfko, co máš ty? Mně se povedly nádherné lahodné koblihy. Jen se podívejte, jak jsou lahodné a čerstvé. Ale to není všechno. Srchy musím ozdobit zlatý marshmallows. S nimi budou chutnat prostě báječně. A takhle vypadají ještě lákavěji. Ale to není všechno. Ještě mé sandviče musím posypat zlatem.
Jak se vám to líbí? A co máte vy? Moje koblihy už jsou taky hotové. Hned vám je ukážu. A ani k ním nemusí nic přidávat. Stačí moučkový cukr a je to. Co je to tu cítit? Brajne, hoří ti tam něco? Jasně, moje koblihy se spálily. Jsou tak černé, protože jsou spálené nebo protože jsou vyrobeny z Oreo? No fajn. Dám tím trochu rozpušených marshmallows a bude to OK. Všechno ještě poluji hrvým syrupem, aby to nebylo cítit spáleným. A teďka ještě všechno posypu mými oblíbenými čokoládovými kuličkami Maltesers. Kate po nich úplně šílí. A je to. Dobrou chuť, Kate. O, které se mám vybrat? Jasně, chci tyhle. Ochutnám. O, co to mám v puse? Fuj, to je hodně zlata. Tohle mi nechutná. Co tu máme dál? Wow, tyhle koble jsou tak dost milé. Moc se mi líbí. A co máme tady? Wow, tyhle danty vypadají fakt lahodně. A jsou ty mé oblíbené sladkosti. To je rozhodně vynikající. Úžasný. A jak to chutná? Mňam. Dám vítězství svému bráchovi. Jo, vyhrál jsem. Udělal jsem ty nejlepší koblihy. Juchu. A teď chci wafle. Moje vnučka chce vynikající wafle. To udělám levou zadní. Začneme s těstem. Musím přidat mouku a vejce. Teď kousek másla. Dám do misky. O, kousek letěl mimo. O, díky, šéfko. A teď trochu cukru. A taky mlíčka. O, to je lahodné mlíčko. A teď všechno promícháme. Yes. Tu. Babi, ty s tím cákáš, nech toho. Whatever. A já potřebuji Skittles. Udělám úžasné wafle se Skittles. Budete moc dobrý. Zajímavý nápad. O co mám dělat já? Vůbec nevím, jak se dělají wafle. Oh, napadlo mě něco skvělýho. Tak, kde pak to mám? Měl jsem tu skvělý nudle. Tady jsou. Nejlepší nudle na světě. Stačí dát do wafleče a je hotovo. Přidám tím trochu kečupu. Myslím, že tenhle obyčejní kejtr se směje. Mám hotovo. A moje wafličky jsou taky hotové. Vyložím je do věžičky. Naliju na ně jahodový syrup. O, to vypadá fakt láhodně. A já potřebuji jahodový syrup. Trochu nou do sklenice ve tvaru srdíčka. A tady je moje hotová waflička, vyrobená ze Skittles. Dám ji tam a mám hotovo. Kej, dobrou chuť. Wow, je to tolik lahodných waflí. A tohle vypadá fakt báječně. Musím to rychle ochutnat. To je dobrutka. A co pak je tady? Můj oblíbený jahodový syrup. Hustý. A co pak je to tady za mňamku? Tyhle wafle už je dělá babička. Není to poprvé, co je jím. Jsou moc dobrý. Sjedla jsem jich nějak moc. Ale ještě mi zbalo od mého bráchy. Taky musím ochutnat. Ani není sladká. To jsou nudle. Hustý. A s kečupem, to je moc dobrý. Já jsem se nějak přejedla. Je mi nějak špatně. Ale šéfka vítězí. Viděla jsem, že vyhraju. Moje wafle jsou nejlepší. Teď chci želé z koly. Těším se na vaše skvělé mňamky. OK. Jo, to je fakt hodně jednoduchý. Teď udělám něco úžasného. Chce to prázdná vláha pod Coca-Coli. Oho, to bylo těžký, ale zvládla jsem to. Ups, promiňte. Teď musím do láhve nalít kukusičný syrup. Potřebuji ho strašně moc. Skvělý. Teď tam hodím pár bonbonů Nerds. Rozumíš, babi? Hustý, co? A teď? O, něco se pokazilo. Hej, odlep se. Oh. Všechno je v pohodě, neboj. Jen jsem se trochu bouchnul, ale žela jsem dokázal namíchat. A teď musím všechno zmrazit. Nebojíme se. Zmrazím do tvrdá, ale bylo žele perfektní. Babi, líbí se ti to? Nelíbí? Všechny vaše sladkosti jsou škodlivé. Je lepší to dělat ne z koly, ale s medíčku. Bude to mnohem zdravější. Šéfko, co budeš dělat ty? Něco geniálního už mi napadlo. Tenhle recept se naše malá určitě zamiluje. Dopadne stačí nalít kolu a dá tam spoustu kolových umítků. A teď míchám. A moje želé už je hotové. To studí. Je musulká zima.
Moje ruce jsou zmrzlé. A já se dám potřebu misku s ledem. Mm-hmm. Se musí najít trochu kapalného dusíku. To určitě zesílí účinky ledu a budu moci se želez zmrazit mnohem rychleji. Skvělý. Teď přeju obsah pána do láhve a celé to může do misky s ledem. Koukejte se, co umí chemie. Láhev okamžitě zamrzla. Papičku, nešahy na to. Chceš, aby se to nestalo rampou? A teď se může podávat. Wow, už jim vypadá ještě líp, než jsem se představovala. Teď ochutnám tohle želé lahvy medvídka. Vypadá fakt cool. Páni, to je med. No, nic moc. A co je tady? Oh, to tak studí. Je mi zima. Tak, musím něco vymyslet. A, to už je lepší. A jak to mám tu mňamku dostat? No tak, vylez. Oh, povedlo se. Je to dobrý. A co dělal brácha? To vypadá cool. Wow, to je skvělý. Tohle žele mi moc chutná. Brácha, vyhráváš. Hurá, věděl jsem, že jsem nejlepší, jo. Teď jsem se rozhodla, že chci míchaná vajíčka. Udělej to něco fakt dobrého. Šéfko, ty bys to měla zvládnout. Probičku, to nemůže být jednodušší. A Brian něco vymyslí. Začněte. Jasně. Nejprve musím do panu najít trochu oleje. No tak, lej se. Uj, promiňte. A babi, to bolí. Dobrá, teď rozbiju pár vajec. Promiň, babi. Nechala jsem se tím trochu unést. Páni, tohle vypadá docela pěkně. Musím nechle uvařit něco, co se dá jíst. A to bychom mohli jít do nemocnice po těch vejcích od Briana. Koukni, jak se to dělá. Brian, co to vyvádíš, prosím tě. Všechno se hořelo. Já to hnedka napravím. Udělám vajíčka z tekutých marshmallows. A broskve. Aha. Vypadá jako tvoje? Dá se, že jo? Jak mi to jde? Skvěle. Musím přidat trochu čerstvé zeleninky a bylinek. Vaše míchaná vajíčka je padají až moc primitivně. Teď vám ukážu, jak vařit restaurační míchaná vajíce. Nebudou v klasickém tvaru, ale ve tvaru. Huh? Hej, kde mám tu formu? Brajne, to je můj drak. Skvělý. Tak vyluju černou hmotu a smažím. Teď uděláme očička a oheň. Tenhle drak je tak roztomilý, že to Kate rozhodně ocení. A ještě tomu dračku udělám krásné místečko. To koukáte, co? Nic neříkejte. Vím, že se to udělá dokonale. Oh. Pojďme zjistit, co si Kate vybere. Wow, ty to tolik lahodných jídel. Chci zkusit tohoto malého dráčka. Je tak výborný. Mňam. A co máme tady? OK. Huh? Wow, rajčata. Ty miluju. Báječný. A co vajíčko? No, jednoduchý. A co je tady? Páni, to je broskev. Mňam, to byl skvělý nápad. A tohle je co? Aha. Jogurt, skvělý. Moc mi chutná tohle sladká míchaná vajíčka. Dám vítězství bráchovi. Zase jsem vyhrál. Mám štěstí, juchu. Tak na co čekáte? Mám hlad. Čekám na své pokyny. Chceme si v prvním kole udělat těstoviny. Těstoviny? No dobrá. OK. Okay. Babičko, zbuď se, vnučka chce těstoviny. Těstoviny? Snadno. Spagety už jsem dělala tisíckrát. Na tom není nic těžkého. Všechno udělám podle klasického receptu. Hepčí. No, promiňte, to je mouka. To nevadí. Omlouvám se. Já chci udělat vlastní špagety. Teďka rozkopnu pár vajíček. Dokonce s ním umí žonglovat. Oj, oj, stůj! A znovu mi odpusťte. Vždycky se mi zdálo, že umím žonglovat. Tak, až je když to hotové, musím ho rozdělit na malé kuličky a každou nabarvit určitou barvou. Poté pomocí speciálního strojku nakrájím těsto na samotné těstovinky. Na to stačí jen těstem opatrně projet právě v této mašince. Myslím, že to bude fakt cool a hlavně to bude originální. Každý bude mít obyčejné těstoviny, ale já budu mít špagety, to kytíček. Babičko, jak ti to jde? Všechno je v pořádku. Moje vnučka vždycky milovala obyčejné špagety s kečupem. Tak proč je neudělat? Je to syté i dobré. Wednesday se jediná dozbyl. Ruko, potřebuji tvoji pomoc.
Nechceme mé těsto nechutnat jako klasické těstoviny. Na mě jsou moc světlé. Jestli k ním kápnu trochu černého barviva, bude to tak akorát. Přidám taky kečup. On bude prát jako krev. A ještě k ním mám trochu želé očí, aby to bylo zajímavější. Tak, ségra, můžeš ochutnávat. Ani nevím, kde začít. Asi nejprve ochutnávám většinu klasické špagety. Od dětství je prostě zbožňuju. A myslím, že tentokrát se nic nezmění. Jo, jak jsem si myslela, jsou dobré, jednoduché. Dále ochutnám těstovinu od Enid. Jsou tak krásné a roztomilé. Je to skutečné umělecké dílo. Ani se ho nechce jíst. Ale já ho ochutnám. Enid taky přidal další těstoviny. Vypadají jako tesáky upíra, nemyslíte? I když ty těstoviny jsou nevařené a suché, takže je nemožné jíst. Zbývají těstoviny od Wednesday. Podání není nic horší než to Enid. Wednesday in style. Nejprve chce ochutnat to oko. Je želé, že jo? Jo, miluje. Wednesday, jak se to přišla, že se želé, tak hodí k nudlím. Tohle je prostě neskutečně cool. Takové výborné těstoviny dojím všechny. Na talíři nenechám ani kapku omáčky. Myslím, že vítěz je jasný. Ty nejlepší těstoviny udělá Wednesday. Jak to? Taky jsem se snažila. Wednesday, že to dej pryč. Nestraš starou paní. Zlato, se připravila nový úkol? Jo, chci koktejl. Můžete ho udělat? Snadno, bude to nejlepší. Pro tebe cokoliv, vnučko. Okay. Umím dělat koktejly. A teď udělám takový, že na něj nikdy v životě nezapomene. Základem na koktejl bude obyčejný Sprite. Musím dojít do sklenice takového neblklého tvaru. Teď tě musím kápnout jednou přísadu, která Sprite dodá požadovanou barvu. Zelenou. Kuku. Ruko, hned běž Enid a dones mi šlehačku. Co je to za ďábelskou ruku? Táhni pryč. Babičko, neurážej můj asistentku. Ta ruka mi moc pomáhá, je to moje kamarádka. Na koktejl dám šlehačku a navrch dám želé oči. Ty jo, těch je. Přiznám se, že želé oči jsou moje oblíbená sladkost. Vypadá to cool, ale jistě to moc dobré. Červený zrob taky nebude na škodu. Na co čekám? Je na čase, abych začal se svým koktejlem. Rozhodně musím začít gumovými vendítky. Ale nejdřív musím rozdělit do skupin podle barev. Hotovo. Teď je musím po vrstvách vyskládat do vysoké sklenice. Jen se podívejte, jak to krásně vypadá. Tyhle gumítky musím dostavit fénem, aby dostály. A posledním krokem je šlehačka. Vždycky dodává nápojům krásný vzhled. A malý želebombonek taky nebude na škodu. Půvabné. Holky, udělali jste krásné a hodné koktejly. Ale vůbec to nemysleli na zdraví mé vnučky. Já udělám koktejl, který bude především zdravý. Bude z různé zeleniny, kterou vložím do tohoto mixéru. A čím víc jich tam bude, tím líp. No, teď to rozmixuju. Koktejl je hotový. Jak voní? Hrozný, asi budu zvracet. To jo, chce se mi někam utéct. Ale prosím vás, moje vnučka ocení mojí starost a její zdraví. Že ano. Je na čase vybrat vítěze. Amen. Všechny koktejly padají moc hezky. Babičin koktejl je jako ten nejběžnější. Tak začnu s ním. Fuj, to je nechutná větvička. Doufám, že samotný koktejl mi bude chutnat. Fuj, co to sakra je, babi, to se nedá pít. Další ochutnám koktejl od Enid. Vypadá mnohem líp. Šláčku prostě miluju. A je to opravdu hodně. Tenhle koktejl můžu nepít, ale je žijící. A nesmím tam nechat ani gram lahodné šlehačky. Šlehačka došla, můžu si vzít brčko. Zvláštní, proč je koktejl tak hustý? Nedá se pít? Jak můžu pít jesí koktejlu, který se mě neochutnala? Ne, to je určitě mimo. Benzde, všechno naděje na tobě. Hned to ochutnám. Konečně se dobrýho. Klidně bych tenhle koktejl pila každý den, protože je opravdu vynikající. Teď prostě nemůžu přestat. To je dobroutka. A kdo je vítězem? Jasně, že Wednesday. Uděláte nejlepší koktejl. Gratuluju. Vnučko, jaký koktejl nás čeká v tomhle kole? Babičko, je to jednoduchý. Podělejte mi salátek. Chci něco lehkého. Salát, tak salát, udělám ho. Pár minut a budeš ho mít. Okay. Udělám ti ho.
Právě jsem dostala zralé listy salátu. Oni budou tvořit základ mého salátku, jak jinak. Dále použiju sýr a krekry. Dá se, že i já znám recept toho vašeho Cezara. Nesmím zapomenout ani na šternatá čery rajčátka. Ozdobí salát i jeho chuť. Všechno mám hotové. Skvělý. Vymyslela jsem, jak udělat salát nejen dobrý, ale taky krásný. Znovu se vrátím k tématu květin a z zeleniny vyrobím malé, ale velmi rostomilé květinky. Mám to i vhodné formičky. Podle mě to skvělý nápad, protože to vypadá jako skutečná kytice. A je to tak výborný salátek. Jaké květiny, to je nuda. Salátu chybí něco tmavého. Aspoň pár lístků bazalky. Tuhle lebku miluju, takže taky bude na talíři. Právě na tu lebku nalepím ostatní suroviny, sýr a šunku. Teď to musím celé naplnit kečupem a dát tam dvě oči. Koukejte, jsou krásný. Lebka je teďka mnohem zajímavější. To je hrůza. Kdybych to viděla v noci, strachem bych se propadla. Ale stejně o tom nerozhoduji já, ale naše malička. Hurá, konečně nějaké dobré jídlo. Wendy, co jsi mi teďka udělala? To je hrůza. Nikdy jsem neviděla tak hrozné saláty. Je to děsivé i na dotek. Tak já to nebudu jíst. Uvidíme, či je překvapí babička. Její salát opravdu hodně vypadá jako Cezar. Takový salát bych jedla od rána do večera. Ani se mi nechce přestávat. Chci ho co nejrychleji sníst. Byl opravdu výborný a taky zdravý. Teď budu mít tolik síly. Ale ještě musím ochutnat květinky a tanit. Fú, to je jen zelenina, není to dobrý. Ale babičin salát mi moc chutnal. Babičko, nerozstyluj se. Malička má pro nás nový úkol. Chci na dezert koblížek. Udělám ti ho. Tihle taky miluju. To znamená, že vím, jak je dělat. Už vidím, jak nebudu jejich koblihy. A proč jako? A vůbec hlavně, že jsou dobré. Nebude se přece na ně jen dívat. Já zase udělám něco barevného. Teda spíš, každý můj donut bude mít jinou barvu. Obvykle se to dětem líbí. Co to bylo? Nepřibližuj se ke mně. Nerušte mě v pečení. Moje koblihy budou brzy hotové. Část práce je hotová. Je na čase zdobit. Jistě, co bychom si počali bez jahodového syrupu? Opravdu vypadá jako krev. Ale to není všechno. Pomocí bílé polevy nakreslím vzor podobě pavučiny. Je to, jako bych tohle koblihy vytáhla z pavučího hnízda. Ruko, dnes si prosím Nutelu. Šup, šup. Děkuju, jsi šikovná. Bez té bych neudělala netopíry. Podívejte se, jak je to skvělé. Hlava je mu k ničemu. Povedly se mi opravdu krásné donaty. Zajímavé. Já nechci koblihy moc dobit. Aby byly chuťově zajímavější, donaty jednoduše posypu moučkovým cukrem. Je to klasika a všichni kolem ho milují. To znamená, že mé vnučka bude taky ráda. Moje barevné koblihy jsou taky hotové. Jsou tak krásné. Můžu se s nimi i fotit. Hustý. Ale to není všechno. Těm koblihám se taky skvěle hodí barevný posyp. Stačí ho otevřít. No tak, nejde mi to. Jejda. Teď od toho mám celý jazyk. Ale to je v pohodě. Jinak jsem blnička vybrala vítěze. Zajímavý. Benzio se udělá něco neobvyklého. Dokonce ty netobíři vypadají lahodně. Ha? To není špatný. Ale musím přiznat, že jsem čekala víc. Další koblihy jsou od babičky. Než je s ním, chci z nich postavit malou věžičku. Bude tak mnohem pohodlnější jíst. Obyčejné koblihy. Dobrý, ale nic zvláštního. Kouknem se, čím je hned ohromí. Její koblihy jsou nejvíce podobné těm, které tak miluju. Chutnají prostě báječně. Enid, je to jasný. Tvoje koblihy jsou nejlepší. Děkuju, jsi šikulka.